Leto a s váma, přátelé, třetí díl už tady máme Minuty z rokové galerie a já mám pro vás hned zase pozvánku na koncert, který v Olomouci asi těžko kdo zažil. Winery Dogs, kapela, která podle mě, je, i když jsou ve třech, tak je naprosto zdrcující. Já jsem tohleto LPčko poslouchal už snad pětkrát a kdo znáte Billy Sheehana, Erika, prostě tuto partii, zkrátím to, tak sami uznáte, že nic lepšího v Olomouci nemohlo být. Pokládám tuhle vzácnou desku, která je z Japonska. Já musím tímto poděkovat. Tady vidíte doklad toho, že opravdu je z Japonska. Takže přátelé, pro všechny paní šmekry rockové a i hudebníci tohleto album si nenechte ujít, protože tady Winery Dogs je super trio. A jak tady správně Martin jsme se bavili před chvíli, řekl Cream, ZZ Top a podobní kapely, to je synonymum dobré muziky. A jenom ve třech, Martine, je to tak? Nastačili si jenom tři, indie kapela je jejich plný jeviště a když tři muzikanti zvládnou naplnit prostor hudbou, tak to je vidět, že to jsou ty skvělý muzikanti. A co říkáš na tohle album? Protože já díky Martinovi tohle album držím teď v ruce a díky zase Martinovi, musím to zdůraznit, tady bude tahle kapela naživo. Což tak. Velice se na to těším, protože tahle ta parta, je znáte třeba Mr. Big, kytarista, to je jasný, tak ten byl v Poison, jestli to víš. Richie Kotzen, no, Richie Kotzen. Jel turné a byl vyražený. Hraje prstama, nehraje prstama. No, vynikající. Ale taková perlička jenom, v Poison, když jeli turné, tak Ricky Rocket Bubeník tam vzal manželku, udělal chybu, protože oni ho za to v turné museli vyhodit. On měl na ní záluzk, nějaký asi dostal, nevím. No, a hlavně Bubeník, Mike Portnoy, to je prostě tahle ta deska. Co ty na to říkáš? Já říkám, že to je neskutečný nářez a když je toho už moc, jak mi člověk říkal nářezu, najednou je tady šestka krásná balada. Já bych ji nasadil do každého vysílání i komerčních rádií. Tak říká se tomu super skupina, to je fakt, co muzikám, to pojem. Sheehan je jeden z nejlepších basáků na světě. Tak jak hraje on, to té kapele dá ten spodek správnej, drsnej, tvrdej. Myslím si, že se mají Olomoučáci na co těšit, kteří přijedou mimo Olomouc, protože my jsme sem přivezli hodně kapel legend, typu Deep Purple. Jasně. Toto jsou muzikanti úplně na vrcholu sil. Lidi kolem mezi 40 a 50 těsně přes pade, kterým to hraje úplně dokonale, takže já se na to hrozně těším. Takže já mám tu čest, že můžu vyhlásit soutěž o jednu vstupenku, kterou Martin tady věnuje na vyprodaný, totálně vyprodaný koncert a můžeš říct? Já teda jsem dlouho přemýšlel, bude to fakt těžká otázka. Jaká je kmenová kapela Mikea Portnoy? To nebude vědět skoro. No já se pod tím už teďku, ale držím vám palce, přátelé, to musíte dát. V minulém díle jsem vám, přátelé, slíbil ukázat to album, které mám tak rád, Billion Dollar Babies, který vlastně celou kariéru Alice Coopera odstartoval. A tato deska obsahuje tento artefakt, který vám chci ukázat. V Billion Dollar Babies je jeden bilion. Já ho mám, takže asi víte, proč to neprodávám. Já jsem tak bohatý, že tady ten peníz mi otevírá cestu do celého rockového světa. Ne, tomu se říká trilion, ono je to tam taky napsané. A je to takový for od Alice Coopera. Jestli to sám vymýšlel, nevím, ale je to naprosto dokonalé. Tady se podívejte, jak Cooper zápasí, a to je velice důležitý, s hadem. Jeho had byl populární tak asi jako Alice Cooper, ale nedávno jsem se dozvěděl, kam se ten had ztratil. Mě strašně mrzelo, že v 80. letech Alice Cooper začal používat bičíky, hůlky, takový ty štrapácký, jo, cylindr, mně se to nelíbilo. Já měl nejradši tadyhle toho jeho hada. Ten had byl vždycky zmražený, protože kdyby byl živý, tak by Alice Coopera prostě udusil. A on byl v té době pořád vylitej, takže ten had byl zmražený a jednou prý, podle toho, jak jsem slyšel tu zkazku, pochytil toho hada a na pódiu ho nechtěně zlomil. Od té doby ho nepoužívá. Můžeme tomu věřit nebo ne, ale Alice Cooper opravdu toho hada zlomil. Já jsem zvědavý, jak to dopadne a jestli toho Coopera někdy uvidíme. Nicméně já se teď jako obrátím k této zdi, kde vidíte Tarja Turunen, ano, tady je podepsaná, já jsem byl tak přichystaný, že jsem neměl pořádný fix, ale přesto Tarja mi to tady podepsala, byla velice milá a tímto já se těším a zvu vás všechny na Master of Rock do Vizovic, protože Vizovice máme všichni rádi a těšíme se na to, jak Tarja tohle, ta malá postavička, ale s tím obrovským hlasem, ten potenciál je neskutečný. Kdo jste viděl třeba paní Marie Sněžem koncert, který byl postavený jenom na jejím hlase, tak to byl ten advent, tak to má vypadat. See you. No, see you in Masters of Rock.
Musím vás ještě upozornit na jednu akci, protože po tomhle Silvestru jste určitě zapomněli. To je jasný, ovínění, opivnění. Mě už to přešlo a ten žal bude pořád jak na vodě a on to přejde. Tady je ta kapela, Halloween. Pamatujete, jak nám to tady krásně svítilo? Všude byly dýně, ta nádherná atmosféra. Tak teď tady budou v Praze koncert a ve Zlíně. Nezapomeňte na tenhle koncert, protože já si myslím, že dýně můžeme vidět třeba 100krát. Dýně jsou naše mládí. Dýně nás baví.